Přechod pro chodce v Teplické ulici v Litoměřicích, nacházející se v bezprostřední blízkosti pokratisích závor, nebyl zcela bezpečný. Došlo zde proto k úpravám, které mají zvýšit bezpečí chodců. Křižovatka sama o sobě velmi složitá. Nicméně její nejpalčivějším bodem byl zejména přechod pro chodce, který dosahoval délky téměř 20 metrů a po dlouhá období byl kritikou jak ze strany chodců, tak ze strany dopravního inspektorátu policie České republiky. Tudíž snahou bylo zejména zkrátit přechodové vzdálenosti a to tak, aby jednak splňovaly české státní normy a technické podmínky a druhá, aby se maximálně zvýšila bezpečnost pro chodce. Došlo tady k úpravě středového ostrůvku v ulici Teplické tak, aby mohla být posunuta zastávka autobusu, který by po této realizaci nemohl vyjíždět ze zastávky a byly osazeny, řekněme, nějaké prvky bezpečnostní, jako jsou Prahy a zelené označníky balisety, které označují místo pro řidiče, který tak je upozorněn na místo, kde přecházejí chodci. Investice do dopravního řešení se vyžádá zhruba 100 000 korun potřebných pro realizaci dopravního značení a dalších 104 000 na stavební úpravy. Z technického hlediska však jde pouze o přechodné řešení a dočasné opatření, nikoli v trvalou úpravu, čemuž odpovídají použité snadno demontovatelné prvky a zařízení a celkové technické řešení. Vedení radnice totiž věří, že Ústecký kraj postaví i další etapy západní komunikace, které budou navazovat na most generála Chábery. Ústit by přitom měly právě u pokratisích závor, čímž se charakter dopravního prostorového uspořádání, včetně umístění ostrůvku a jízdních pruhů, dočká změn.